Ahoj holky a kluci, dneska si uvařím polévku z červené čočky s párkem. My jsme takovéhle polévce říkali dřív svačinová, nevím, jak se to říká dneska. A je to taková polévka, že když si ji dáte s čerstvým pečivem, tak to může být výborná večeře. Tady máme červenou čočku, 1/4 kila červené čočky, 250 gramů. Pak budeme potřebovat mou hladkou mouku, máslo, zeleninový bujon, párek, nožičku nebo dvě, podle toho, jak máte veliký párky, že jo, párek může být jakýkoliv, jaký rádi. Tady máme papriku sladkou a tady je majoránka a česnek, to je všechno. Takže si dáme vařit čočku. Jako seznam surovin a postup práce budete mít v popisce. Takže nejdřív si dáme čočku, zalejeme ji horkou vodou, tak aby byla potopená, a dáme ji vařit. Ta čočka je uvařená, trošku čočka je uvařená za chvilku, ale schválně to nastavím, abych vám řekla, jak přesně jsme ji dlouho vařili. Dáme. Nevím, 10 minut a pak se podíváme, jak jsme to dlouho vařili. Čočka se nám začala vařit, no ještě přidáme trošku vody a nastavíme si teda, máme tam 5 minut, uvidíme, jestli to bude za 5 minut, ona je uvařená hned takhle a občas to zamícháme, aby se nám to ze spod nepřipálilo. Mezitím si vememe kousek másla, jenom maličko, jenom aby se nám omastil hrnek. Hladkou mouku, dáme tam lžičky hladké mouky. Tak. Budeme míchat, až nám jako zežloutne. Jako tenhle krok můžete třeba vynechat. Já to dávám kvůli tomu, aby byla dobrá chuť té polévky. Jako ta chuť je lepší, no, s tím letím, ale jako když tenhle krok vynecháte, tak myslím, že se nic neděje, ale já to dělám takhle kvůli, že to má ta polévka lepší chuť. No, mícháme to takhle, dokud jako trošičku nezhnědne. No, jako tu jížku nedělám kvůli jako zahuštění, protože tu polévku pak z části rozmixujeme, ale je to teda opravdu, aby to té polévce dalo lepší chuť. Takže zkusíme tu čočku, když jsem si nespálila jazyk. No. Ještě chvilinku, jak pak to dlouho vaříme. 2 minuty zatím. Od té doby, co se to začalo vařit. Hlavně musíte míchat, aby se vám nepřipálila. Tu jížku máme takhle hotovou. Čekáte, aby se nám nespálila. Tak to radši vypnem. Tadyhle máme uvařenou čočku. Vařila jsem ji teda od té chvíle, co se začala vařit. Já mi vařila 5 minut, musí být tak měkká, to poznáte, když ochutnáte. Pokud dáte málo vody na to, když se vaří, tak si ji přilejete, no ale takhle to má asi vypadat. Teďka na tu jížku dáme asi, já nevím, 3/4 litru studené vody. A nebo litr. Když ji bude málo, tu polívku si pak doředím podle hustoty, jaká bude, tak podle hustoty si ji pak přiředím horkou vodou. No, 3/4 litru. No, 3/4 litru dáme, to stačí. Dáme vařit. No, tak jsme to chvíli míchali, začalo se nám to vařit, takže dáme kostku bujónu zeleninového a necháme to chvilku povařit, já nevím, 5 minut. 5 minut, mezitím si tady odebereme
trošku čočky. Tu nebudeme mixovat, aby to... Tak, to nám stačí. Zbytek tam pak přidáme do toho vývaru a rozmixujeme. Mezitím si můžeme nakrájet páreček. Nejes mi to! To ještě abych vyndala jeden. Dej to sem, prosím tě, to uřízneme. Tak, teď si to takhle ho přepůlíme a nakrájím si to na takový půlměsíčky. Ocásek tam nechcem. Nech to. Máš štěstí, že toho bude dost. Pěkně se nám to vaří. To necháme ještě povařit, než si to nakrájíme. Ježíš, zas je to uhryznutý. Bože. Jsem chtěla ukrojit tenhle ocas. Nejes mi to. Aby tam nějaký párek vůbec zůstal. Tak ti mám ten prst uříznout, nebo co? Ne, prosím, ne. Tak, teďka si ten vememe pánvičku a ten páreček si trošku opečeme. Počkej, tohle to už... Ne, tohle máme povařený, tak to dáme pryč a teď si opečem trošku ten páreček. Na sucho, to se nic nedává. Necháme pánvičku trošku rozpálit. No, počkáme, až se nám to začne trošku škvařit. Už to začíná. No, tak teď to vypneme a dáme tam trošičku sladký papriky. Vypnuli jsme to proto, aby nám ta paprika nezhořkla. To zamícháme. Tak to máme připravený. Pak to tam dodáme. Počkej. Tak. No. Teďka si vezmeme ten vývar. No a teďka si tam tu čočku naházíme. Jsem na ní dala málo vody, když jsem to vařila, tak se nám trošku přichytlo. No a víc, až ji budete vařit, tak si na to dejte víc vody, ona jako nabide. Tak se to nevadí, teď si tam přidáme si vodu horkou. Ještě to vypláchnem. Jako tu hustotu si pak řídím podle toho, podle výsledku, jak to bude vypadat. Dali jsme té vody málo na to, když jsme ji vařili. Tak no. No a teď si to rozmixujeme. Vrátíme na sporák. Zapneme. Přidáme tam ten párek. No, ještě můžeme malinko vařit, tak si to vypláchneme. Tak a až teď necháme to jako přejít varem, pak už ji jenom doděláme. Připravíme si tu majoránku a česnek. Česneku já nevím, stroužek nebo dva podle chuti. Někdo rád víc, tak dá dva, kdo rád míň, tak dá jeden. Kde pak máme lisovač? Tak tohle můžeme zahodit, tohle taky. No a tou paprikou se udělá taková lepší barvička. No, až se to začne vařit, tak tam hodíme majoránku. A česnek.
ten dáme až na konec, až to bude úplně hotový, ten už tam nevařím. No a kdo jako to, tak si ho tam může povařit a já ho dávám až na konec, nevařím už ho. No už se to bude za chvilku vařit, tak tam dáme majoránku, s tou nemusíme šetřit. Může být klidně lžíce. Tak. No dáme si ještě trošku vody svařit, kdyby jsme potřebovali si ještě naředit. To uvidíme, až tam dáme ten zbytek té čočky. No vidíte, už se, jo, hoří to. Už se nám to vaří. Tak to je dobrý. Stačí jen takhle překulit. To úplně takhle stačí. Teď tam hodíme tu čočku, co jsme si dali stranou. Tak, no a vypneme. A teď tam dáme, musím si ho rozpulit. No, ukaž. A, no, no. Možná ho tam nacpu. No a teď tam, už jsme to vypnuli a teď tam dáme ten česnek. No, tak jsme tam dali česnek, zamícháme. Teďka ještě tam dáme petrželku, tu mám ražáku. Dáme petrželku a tím to je hotový. Ještě se podíváme, jak je hustá. No, petrželkou nešetřím. No, ještě ji malinko ji asi naředíme, až tam strčím. Takže takhle by to mělo být hotový. Tak, no, podíváme se na hustotu. No, můžeme ještě malinko ji naředit. A to stačí. No, asi takhle. Takhle ta má být hustá. No, tím to je hotový. Vodu vypneme, ale musíme ochutnat, protože bude možná potřebovat dosolit. A to si každý pak podle chuti. Nějaké větší lžičky. No, trošku chce přisolit, ale jinak tam vedle. No, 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 ale prosím tě, ale aby to, to nepadalo po sporáku. Teď mě to nesype. To už si každý pak doladí, jenom do soli podle chuti. Mňam, mňam, dobrá. K tomu čerstvý rohlíček nebo čerstvá houstička a je to prýma večeře. Je to rychlý a není to nic složitýho. Pokud si zkusíte tenhle recept uvařit a bude vám chutnat, tak mi dejte paleček nahoru a já se s váma loučím. Mějte se krásně. Ahoj, ahoj.